současné době mají podnikatelé možnost využít dvou dotačních programů, které jsou zaměřené na digitalizaci a automatizaci ve firmách. Je to program Digitální podnik a je to program Virtuální podnik, kdy v podstatě oba dva tyto programy jsou hodně podobné podmínky a je pouze o tom u konkrétního klienta konkrétní řešení vzít a nastavit ho přímo vlastně pro ten konkrétní program, respektive vybrat ten ideální program pro toho konkrétního klienta. Co se týká nějaké výše podpory, tak minimální výše dotace u toho programu je 1 000 000 korun, kdy minimální výše dotace samozřejmě by neměla být úplně ta hraniční, protože se může stát, že prostě některé náklady nebudou uznány a tím pádem by vlastně dotace padla, protože minimální hranice prostě v okamžiku, kdy půjdeme pod ten 1 000 000 korun, tak jsme nesplnili podmínky a nejsme schopni tu dotaci vlastně využít. Tudíž vezmu-li v potaz výši dotace, kdy v některých regionech může být až k 60% pro malé podniky, tak 3 000 000 korun se bavíme o nějakých třeba 2 000 000 korunách investicích způsobilých nákladů, které do toho programu můžeme strčit. Další věci, které tam jsou, tak v podstatě musíme doložit stávající stav digitalizace té firmy versus ten nový stav, který budeme vlastně chtít mít po ukončení projektu. Termínově ta výzva byla vyhlášena teď v červnu. Máme v podstatě čas do nějakého 16.9. tohoto roku. Alokace je tam relativně velká, protože v rámci digitálního podniku je ta alokace 1,5 miliardy a ministerstvo řeklo, že v podstatě zastaví alokaci v okamžiku dvojnásobného překročení té alokace. Takže máme řádově 3 miliardy korun na to, aby vlastně klienti mohli vyčerpat dotaci. V podstatě my můžeme v rámci té digitalizace využít nákupu nových softwarových nástrojů, můžeme využít nákupu hardwaru, ať už to jsou softwarové nástroje typu CRM systémy, ERP systémy, MES systémy, různé virtuální projektové asistenty, v podstatě nástroje, které mají pomoci k zefektivnění procesů v těch firmách od, řekněme, té objednávky nebo toho prvotního setkání s klientem až po to vyexpedování toho zboží nebo té služby, kdy tyto nástroje jsou v podstatě využitelné pro tohoto konkrétního klienta. Nelze tam dávat výrobní technologie. To znamená, pokud se budeme bavit o hardwaru, tak ano, hardware můžeme použít, ale nesmí to být hardware související s výrobní technologií. To znamená, pokud budeme řešit robotizované pracoviště, tak robotické pracoviště ano, robotická ruka ano, ale nesmí být součástí výrobní linky, může být třeba součástí nějakého logistického systému. Pro klienty by mohlo být určitě zajímavé to, že do toho zahrnout samozřejmě standardní hardwareové nástroje jako počítače, monitory, tablety, telefony chytré a tak dále, to znamená čtečky RFID kódu, jo, takže veškerý hardware, který v té firmě potřebujete na takový ten jako nevýrobní postup. Řeknu paperless office, to znamená, abychom se zbavili veškerých jako papírových dokumentů, takže softwarové nástroje, které jsou v cloudovém řešení a které jsme schopni vlastně si sdílet dokumenty, fungovat přes nějaké platformy a být přihlášen na dálku. Zažili jsme to teď vlastně poslední dva roky, kdy spousta zaměstnanců zůstalo doma, pracovalo z home office, nebo pracovali tak, že nemohli být v kanceláři, takže samozřejmě tak, abychom byli schopni s těmito lidmi komunikovat na dálku, takže nějaké rychlé připojení, veškeré věci spojené s dálkovým přístupem, včetně monitoringu těch lidí. Jo, na to opět narážím s tím, že jsme schopni vlastně nějakým způsobem řídit projekty. To je i důvod, proč sedíme tady v Aputime. A virtuální projektový asistent je schopen tyto lidi mít na dálku za relativně jako dobrých podmínek. Víme, co se děje, víme, kdy se děje, víme, kdo je za co zodpovědný, kdo co udělal a tak dále. V podstatě v minulosti tyto programy už vyhlášeny byly. Byl vyhlášen program ICT a digitální podnik, kde jsme pro klienty připravovali žádosti ve spolupráci s Aputimem. A Aputime byl vlastně tím
základním nástrojem digitalizace, byl tím základním nástrojem toho přechodu do té bezpapírové kanceláře a řešili jsme primárně řízení zdrojů ve firmách, ať už lidských zdrojů, tak i vytížení jednotlivých zařízení, pracovišť a tak dále, protože důležité, a to nebylo jenom v těch předchozích programech, důležité vlastně je to i v tomto programu, tak je zajištění komunikace, ideálně obousměrné komunikace od zařízení do těchto nástrojů typu CRM, ERP a tak dále, kdy v podstatě některé z těch starších nástrojů toto neumí. My to umíme vyřešit prostřednictvím Uptime. Jo, kdy na to zařízení v podstatě nainstalujeme Uptime a on nám umí odečítat časy na těch zařízeních. Jo, takže jako určitě jsme schopni čerpat z úspěšných projektů, které jsme realizovali v minulosti, kdy jsme například firmy, které dosáhly raketového růstu a přecházely z klasické Excel platformy, kdy jejich úspěch už v podstatě znamenal to, že nestíhali, nebyli schopni plnit zakázky a dostávali se do skluzu, tak jsme jim udělali kompletní digitalizaci, automatizaci těch procesů v té firmě, kdy tím hlavním nástrojem byl Uptime na projektové řízení, pak tam byly samozřejmě další nástroje typu datové účetnictví, jo, a nějaké další řídící nástroje.